Ahoj, tady Rajneesh, já vás srdečně zdravím. Vítám vás na kanále Všechny barvy života Rajneesh Pranapaty a právě teď v pořadu Siderický kompas, který netradičně publikuji později než obvykle, dokonce o dost déle než obvykle, nicméně stále pořád v listopadu. A tento Siderický kompas je na listopad a je pro všech 13 znamení siderického inekválního zvěrokruhu. V popisku videa najdete kalkulačku, kde si můžete spočítat, jaké znamení jste podle té siderické astrologie. No a pokud jste naladění jinak, tak se můžete podívat na video podle svého tradičního znamení. Ono se nic nestane. De facto, že? Prostě je to otázkou nějakých priorit. Tak, to by bylo pro úvod. No a já tady mám připravené karty, jak nahoře, tak dole. A budu si tady chvilinku míchat a než si jednu vytáhneme, která je společná pro nás, pro všechny, tak bych vás rád chtěl pozvat do dálkového procesu a online semináře, který jsem otevřel, jmenuje se Návrat srdce. A je možné do něj vstoupit do konce tohoto roku. Tak mrkněte do popisku videa, tam je nějaký odkaz a můžete si o něm počíst a třeba bude pro vás zrovna. No. Že by už? Ano. Tak já se na to nejdřív podívám. Porada. Takže máme tady poradu. Pojďme se na to podívat spolu. Princip nahoře. Závojnatka v krevním řečišti. Tam už je to chodí se u toho zastavit, protože i pro mě je to docela aktuální a já už prostě po minulém siderickém kompasu, bože můj, toto se mnou zatočilo, to nevím, co to se mnou dělá teď. Závojnatka v krevním řečišti představuje nemoc, která je skrytá našemu zraku. Je to něco, co je uvnitř našeho krevního řečiště, co tak docela nevidíme a dá se to objevit nějakým rozborem. To je konstatování. Jo? To znamená závojnatka v krevním řečišti. To ještě neznamená, že každý z vás bude nemocný. Ale je to princip nahoře. A to znamená, že pokud budeme nemocní, tak nás do toho ze zhora natlačili. Chtěli, abychom byli nemocní, protože v nemoci máme něco pochopit. Máme duchovně dozrát, máme něco odpustit, máme něco vyčistit. A to bych vám mohl vyprávět, co se dělo za uplynulý měsíc a co všechno se u mě dělo. Vzýval jsem konec konců i všechny svatý, takže to muselo být docela hustý. Je to podobné, jo? Závojnatka v krevním řečišti. Princip dole je hořekování. Hořekování. No, mně přijde, že často si necháte zaťatý zuby. Spíš, než abyste hořekovali. Že se to tak moc nenosí, nějaký hořekování. Každý vám řekne, na co si stěžuješ? Co budeš dělat, až ti bude 60? Co budeš dělat, až ti bude 100? Znáte to, jak vás všichni kolem moralizují, že si nemůžete dovolit ani pípnout, že vás bolí noha, se nestydíš takový mladý a děláš, jako by ti měla upadnout. Znáte to, já to úplně slyším, tyhle řeči. A zřejmě ten listopad k tomu bude úplně jako jak dělaný, aby tohle vám někdo řekl, anebo naopak, abyste to vy řekli někomu, tak se zastavte. A možná právě zejména ti, kteří mají nakročeno k tomu někoho moralizovat, si říkají o to, aby z hůry na ně seslali nějakou nemoc. Nějakou skrytou. A teď mi ještě říká, že Bůh ví, co si všichni v tom krevním řečišti neseme. Že jo? A tamhle jsme byli na výletě v Indii, tamhle jsme se napili z Gangy, tamhle jsme byli v Tajsku, tam nás džobnul komár, tamhle jsme byli v Africe, tam do nás vlastně nějaký parazit a teď přijedeme domů, půl roku nic a co?
najednou ta únavička, ospalost, bolesti, tady, tam, z čeho seš unavený, vždyť nic nedělal, co bych měla říkat já, když chodím celý den do fabriky. Vidíte tu logiku? Jo, takhle nějak to cirka asi je. A ta závojnatka je něco, co je nám skryté, schované, a je to tam možná už i dlouho a možná se právě teď něco aktivovalo a možná mělo. A teď se vrátím k tomu hořekování. To hořekování představuje skutečně jako je to vzývání všech svatých, jako jak mi je strašně zle a špatně a jak mě všechno bolí a jak nemůžu. A je to prolévání slz, když jsem nemocnej, když mám vysoký horečky, když mě bolí celé tělo, když mě bolí tak v krku, že nemůžu ani polknout. Když doplňte si všichni sami ty svoje zkušenosti, které už s nemocima máte, a kdy tam u vás došlo k tomu hořekování. Se vám tam vrátily i vzpomínky na něco a ty momenty, kdy jste se dotkli takové té jako své vlastní smrtelnosti v té nemoci, jo, kdy vám bylo tak zle, že už jste si mysleli, že to nedáte, tak kde se vám i odčistilo něco, odblokovalo, otevřel se prostor pro lásku. To všechno teď spadá pod to hořekování. No, tady ty, co si říkají o to dostat tu závojnatku, skrz to, že moralizují, ty, co hořekují, tak tam mi chodí, možná by to chtělo zaujmout k sobě láskyplnější přístup a dovolit si taky občas jako být člověk. Jo. A pod tímhle s tím mi chodí i moralizování doktorů, že doktor si dovolil být nemocný. Chodí mi i duchovní si dovolil být nemocný. Tak to teda tomu nerozumím. Tak je duchovní, jako tak snad zná duchovní příčiny svých nemocí a on si klidně onemocní. Jo. Takže v tomto duchu se nese tato karta. Tak, protlačit se do přízně je syntéza. No a to mi říká, že to, co tam vstupuje do toho těla, nebo co se tam najednou objevuje, ozývá, a už je jedno z jakého tady důvodu, to už jsme si teď probrali, mě nutí k tomu protlačit se do přízně a teď někoho, lékaře, někoho, kdo dělá něco, co by mohlo pomoct, a protlačit se do přízně říká, je to potřeba udělat. To není s tím žádná diskuze tady, jako měl by se protlačit do přízně. Protlačit se do přízně tady skutečně jako znamená, aby si mě ten druhý vůbec všimnul. No. A aby to nebylo jako jednostranný, tak vidím a slyším doktora. To se divíte. Už to máte za sebou pomalu ten život. Se nemůžete divit, že vás bolí tohle, tamto. Protlačit se do přízně v obráceném slova smyslu mi teď evokuje všechny lékaře skorumpované zdravotními pojišťovnami. No to má určitý postupy, jako to pojišťovna neproplatí tohle. A protlačit se do přízně pak může být vaše přání najít si jiného lékaře, který není skorumpovaný a zatlačený úplně tou tmou těch zdravotních pojišťoven do kouta, který dokáže ještě této energii vzdorovat tím, že jasně září. Že září jako nějaké světlo, nějakou esenci, nějakou podstatu. Úplně tady se mi vybavuje scéna a já vám nevím, z kterého dílu to je, Pána prstenů. Pamatujete takovýho toho krále, jestli to byl král Rohanů, nevím, takový ten s těma šedýma očima, jak ho ta tma zahltila, jak musel přijít ten Gandalf a vyhnat tu tmu. Já už si přesně nepamatuju, jak to bylo, ale možná si vzpomenete. To je podobný. Ten král představuje ty lékaře, kteří jsou úplně zmatený, energeticky zmatený, úplně slepí tím tlakem těch pojišťoven, těch požadavků, toho systému,
No a vy teď se máte protlačit do přízně někomu, kdo je možná mladší. A vyloží mi to tady chodí i s věkem. Jo, kdo je mladší. Neznamená to, že by věk rozhodoval o tom, jak moc nebo málo jsme skorumpovatelní. To ne, ale cítím, že stáří je náchylnější k tomu nechat se utlačit. Protlačit se do přízně mě vede k někomu, kdo dokonce mě nebude moralizovat. Tyjo, to je zázrak, že jsem našel lékaře, který mě nemoralizuje. Který nic neusuzuje z toho, co mám za nemoc. Že bych měl něco ve svém životě změnit. Který mě neumlaď. Co se divíte, když kouříte? Co se divíte, když jste tlustá? Co se divíte? To je to moralizování těch lékařů, kteří už nevědí, kudy jako kam, jako místo, aby vzali v potaz jako celou vaši existenci. No. Co když jste obézní, protože nemáte na to žít podle nějakých jako standardů, který by vám zajistili přirozené snížení váhy. Nevím. Porada je výsledek. Dokonce ten lékař se s někým poradí. Poradí se a chodí mi říct, že se s vámi i dohodne. Dokáže se s vámi dohodnout. Je otevřený tomu, co říkáte. Nepojede si čistě svoji linii. Nepojede si čistě svoji prozápadní medicínu. Nepojede si čistě svoje... Třeba mu nebude vůbec vadit, když mu řeknete. No ale já teď cítím, že mám jít jako... ne cestou antibiotik, ale cestou čínské medicíny. OK, tak se dohodnete, půjdete takhle 2 měsíce a pak si dojdete na testy a on zjistí, aha, tak to zabralo, tak to jsem rád, že jsme ty antibiotika nemuseli takhle protlačit. Já teď trošku hovořím z vlastní zkušenosti, ale všechno to je pod touto kartou. Jo? Porada. A hovořím o lékařích. Kdo z nás nikdy nebyl nemocný, kdo z nás nikdy nenavštívil lékaře a kdo z nás nikdy nenavštívil léčitele. Ono tohleto může být stejně tak dobře přenositelné na léčitele. Jo, že vlastně i léčitel může žít v zajetí nějakého dogmatu, v útlaku nějakého vědění, nějaké zkušenosti. Takže to není čistě jako proti jako lékařům nebo proti pojišťovně. Ne, to je jako jenom princip, který se duplikuje v realitách, ve kterých žijeme, v dimenzích, ve kterých žijeme, v bublinách, ve kterých žijeme, jak to ještě jinak pomenovat. Žlutá. A ta barva mi říká, dotýká se to třetí čakry. Tedy my potřebujeme získat sílu, abychom se vyrovnali s tím, co nás zdravotně potkalo. Závojnatka v krevním řečišti, a znovu se k ní vracím, mi teď ještě říká, že v těch jednotlivých výkladech se můžeme spolu podívat na to, co je prostě a jednoduše skryté a co vás ovlivňuje, ať už v jakémkoliv směru. Ty karty pak berte jako takovou poradu o své situaci. Neberte to jako věštbu, co bude. Tak jo. Tak jdem na to. Milí vodnáři, já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho výkladu a já už se do toho vrhnu, zamíchám si karty a podíváme se na to.
Tady je hodně zajímavý spojení těchto dvou karet. A to proto, že máme tu odpoutání od okovů. Jo, a čím mečem? Ostrým mečem se odpoutávám od okovů. Přesekávám něco, co mě velmi dlouho svazovalo. A pak je tady hodně zajímavé toto. Já to zjednoduším. Svatba, radost, duchovní svazek. 3-3-3. To, co mě dlouho svazovalo, odsekávám. Odsekávám co? Svatbu. Odsekávám tedy představu o svatbě, přislíbenou svatbu, rozsekávám. Uzavřený vztah, obchodní vztah, ruším obchodní kontrakt. Proč? Chci se něčemu novému naučit a taky z důvodu financí. Odpoutávám se, protože si chci vyjasnit nějaké věci, chci být divokej, myšlenkově nespoutanej, chci si užívat života. Odpoutávám se od původní rodiny, od dětí, od manželky, odpoutávám se od původní sestavy, pracovní sestavy a odpoutávám se také od základu problému. Já, žena, někdo třetí. Nebo vy, muž a někdo jiný. To, co mě vázalo nejvíc, bylo rodinný svazek. Ve Veleknězi v tarotu pana Rohlíčka vidíme velekněze, velekněžku, dítě, nebo chcete-li císařovnu, dítě, je to jedno, víceméně, jak to pomenuju. Je to to, co mě svazovalo. Nicméně ve výsledku pak zjistím, že to byla nějaká moje představa, že mě to svazovalo. To, co mě svazovalo nejvíc, jsou úkoly. Přehršle úkolu, jsem zahlcený úkoly. Jestli tedy je něco, co vás utlačuje, tak je to duch dnešní doby. Co všechno musíte vyřídit, stihnout, a na co už dneska nemáte všechno vlastně čas, a to vás vlastně vede do útlaku. A vy si přitom myslíte, že to je někde jinde, v něčem jiném. To, že nemám čas, mě vede k tomu, že nejsem spojený se srdcem. Protože nejsem spojený se srdcem, dělám unáhlený rozhodnutí. Unáhlený rozhodnutí ne v tom, že bych ho chtěl udělat rychle, ale v tom, že jsem unáhleně k němu dospěl. Že jsem minul to, co je podstatné a chytil jsem se toho, co je zjevné, ale ne nutně pravdivé. A pokud je něco pravdivé, tak je to, že se chci něčemu novému naučit a taky, že nechci přebrat odpovědnost za něco třetího, co vešlo do mého vztahu. V případě manželství to může být nové dítě a může to být ale něco jiného, co vstupuje do vašeho vztahu. V případě biznesu nový obchodní partner nebo nová myšlenka, nový nápad, s touhle cestou už nesouzním a teda. Takže ve výsledku je to o odpoutání a o koexistenci. Poměrně dost dlouhá tady bude fáze koexistence těch dvou světů, toho starého, toho nového, což paradoxně vás poměrně dost vyčerpá, vezme vám to hodně energie, jako by vám to vysaje spodní vodu. A dá se počítat, že třeba až do příštího listopadu, do příštích Vánoc se to s váma povleče. Bude to jako, kdyby vám někdo neustále pouštěl žilou. Nezapomínejte na to, že abyste získali víc vody do spodního toku, tak potřebujete odebírat ty úkoly a ty povinnosti, kterým se nevyhnete, kterým jste se původně chtěli vyhnout. Tak to nezní moc dobře, co? Hořekování. Tak si hořekujte. A nebo se s někým poraďte. S kým byste se vy měli v tomhle tom případě poradit? Asi možná třeba s právníkem, pokud už se to moc komplikuje. Já tady cítím pod veleknězem, pod trojkou mincí, nějaké jakoby papíry, věci, kterým už nerozumím a které jsou nad moje chápání. Velekněz, okovy, podvod a z hlediska, řekněme, autority, někdo mi z postavení,
z pozice postavení předkládá nějaké papíry. Tohle podepiš, tady to podepiš a já můžu něco podepsat a nevím ani co a neporadil jsem se. Takže vlastně to nezměrné množství úkolů mě zahlcuje hlavu. Mám pocit, že mě praskne, že mi přestane fungovat, chci vypnout, chci být bez myšlenky, ale potřebuji se s někým poradit, protlačit se do přízně k nějakému právníkovi nebo k někomu, kdo mi poradí s těmito věcmi. A teď zase bude to muset být někdo, kdo není skorumpovaný, a obzvlášť, když tady máte okovy. Pozor na to, přátelé, pozor na to. A potřebujete někoho, kdo není skorumpovaný třeba tím, že pracuje pro velkou společnost. No, tak ho ještě prostě vem na pár konzultací, a z něj něco máme. Ne, někoho, kdo pracuje samostatně. Možná nějakého notáře z venkova, který nemá velkou firmu a vybudovanou značku, ale dělá věci poctivě. Nevím. A popřemýšlejte o tom. Porada. Nejdřív to bude chtít asi nějakou konzultaci, jo, konzultaci a pak z toho, aby se věci vyvinuly dál, nenechte se zatáhnout do nějakého dlouhého sledu, řekněme konzultací. Vy potřebujete podle mě udělat nějaký zásadní vhled do nějakých konkrétních věcí a měli byste udělat něco jako je iniciační, jako zkouška, iniciační porada. Tak to mi tady u vás chodí. Co dál? Velekněz představuje samozřejmě také instituce. Představuje lékaře, lékařské domy, takové ty sdružení těch lékařů, kteří pracují pod někým, kdo vlastní ten dům. Okovy je něco jako chronického, potřebuje vyřešit něco chronického. No a zdá se, že si mě přeposílají. Přeposílají si mě z jedných dveří do druhých dveří. Jo. Ještě zajděte sem, ještě zajděte tam. Přijde mi, že polovina z těch věcí je zbytečných. Jakože si na vás nahánějí body nebo něco. Jo. Něco, že jednoduchost, jednoduchý vhled. A teď se znovu vrátím k tomu počátku. Odseknout se od něčeho, odpoutat se od něčeho, co mě svazuje. Možná, že už dlouho jste jako zavázáni jedné společnosti, nějakému kolosu, jednomu lékařskému domu, ku příkladu, jednomu subjektu, a vy máte udělat ostrý řez, úplně se od toho oprostit a jít třeba k nějakému praktickému lékaři tamhle ve vesnici. To ještě neznamená, že to je špatně, že jo? A potřebujete čistý vhled, nový vhled. Tohle to mi celkem připomíná období, kdy prostě lékař koukal díl času do mý zdravotní složky, no, tak prostě jsem ji spálil, co s ní. Všichni koukali do složky, ale nekoukal nikdo na mě. Tak co by měli jako koukat do mý složky? Tak ať si udělají svůj názor, ne? No tak prostě přestali mít možnost koukat do složky a začali koukat víc na mě. Chápete, jak to myslím? Tohle to není návod, abyste si pálili složky. To je jenom, co je tím myšleno v těch kartách, jo? Že vlastně jako čistý oči by to chtělo. No, tak očividně k těm čistým očím máte dospět a nějakou chvilinku vám to asi vezme. Já vám vytáhnu ještě kartu ze zlatého kartopáru, uvidíme, jo? Uvidíme. Zdá se, že jsi v rozvalinách, to je ale dobrá zpráva. Podařilo se ti zbourat stará omezení, teď jen směle vykročit. Pláč a zranitelnost, není to na škodu ukázat. Přijmi svoji osobní sílu, nesmíš tolik manipulovat. Já myslím, že to docela sedí k tomu, o čem jsem hovořil. Tu manipulaci bych spojil sem k těm okovům, proto říkám, že je čistí rozhodnutí jako odejít, než něco pálit, protože nebudu nikoho do něčeho tlačit, že? Takže asi tak. No a já se budu těšit příště, což bude za chvíli, vlastně pár dní, a už tu máte si vždycky kompasy na prosinec. Mějte se. Pa, pa.